Vážím si velmi těch lidí, kteří se rozhodli, že budou sloužit České republice, a chceme pro ně tedy zajistit nějaký lepší servis, abychom je do armády přilákali a naopak neodrazovali nějakými dlouhými procedurami. Virtuální náborové středisko umožňuje tedy komunikovat s tím rekrutérem přímo z domova, nikam není zapotřebí něco nosit nebo někam chodit. Všechny ty dokumenty lze nahrát, stejně tak si můžete naplánovat zdravotní prohlídku. Náborové středisko není pouze pro zájemce o vstup do armády, ale je to pro všechny hobbysty, kteří mají armádu rádi a chtějí se o ní něco dozvědět. Virtuální náborové středisko se bude dál rozvíjet, budou přibírat další funkcionality, budou tam i hry. To je rozsáhlý backendový systém s komplexními vlastními funkcemi a množstvím integrací na další systémy, na další databáze, na další protokoly s velkým důrazem na ochranu samozřejmě osobních údajů. Armáda se samozřejmě musí připravovat a musí se přizpůsobovat té bezpečnostní situaci. Pořád mluvíme o té potřebné modernizaci a to děláme a to je správně a je potřeba modernizovat techniku, ale samozřejmě je důležité, aby když modernizujeme techniku, tak jsme k ní měli ty adekvátní lidi. My samozřejmě v tomhle cílíme na tu generaci, kterou se snažíme rekrutovat, na kterou cílíme, na tu novou, to je generace, kteří vyrůstají do značné míry na internetu, s telefonem v ruce, chtějí všechno rychle, chtějí to hned a je potřeba prostě s těmi lidmi umět pracovat. Je to jako jakýsi další krok k nám, přiblížit se těm občanům a vlastně celý ten proces zjednodušit. Vedle toho je tam i nějaká snaha, aby to prostě bylo interaktivní, aby to bylo i vtipné, si myslím. Je tam i ta virtuální asistentka Adéla. Adéla, to jméno bylo zvoleno záměrně. To zadání bylo, aby to bylo jméno na A, protože jsme armáda a podle jakéhosi průzkumu v podstatě v té generaci, na kterou cílíme. Samozřejmě jsou tam nějaké prvky podpory umělé inteligence a jak všichni víte, tak ty se ještě musí nějakou dobu učit, takže i to je vlastně součást toho vlastně zaběhnutí a jsem rád, že to tady máme.